Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u slavnostního předávání cen SUPA MOB 2022. Yes. SUPA ceny za nejlepší rapové počiny jsou tu. Yes. Čekala na to celá republika. Přesně tak, jsem teď trošku nervózní, protože nás sleduje tak zhruba dva, kolik to může trhnout rekord? 2 miliony diváků televizí. Je to možné. Nebudeme to protahovat. Jako každý rok jsme si pro vás připravili naše soukromé pohledy, velice subjektivní pohledy. Není v tom jako nějaká špetka. Špetka objektivity. No, je tam. V tom je. Ale je to pořád hodně braný na naše emoce, to, co jsme poslouchali zejména my. Yes. Jakože já tam mám teda fakt rozhodně to, co jsem poslouchal já, a tak by to asi vlastně správně mělo být. Jako. Objektivitu tak. Si nechte na anděli. Takže tohle je vlastně zajímavější. Začínáme teda od čeho? To můžu říct všechny kategorie, ne? Takže máme objev. Máme objev, tam bude jeden. Ano. Jeden vybraný. Jedno zklamání, nějaký, určitý, to pak vysvětlíme, rok. To si vysvětlíme, za ten rok 2022 pochopitelně. Překvapení, to, co nás překvapilo, pochopitelně. Cover? Cover, nejhezčí cover, ten bude taky jeden. Pochopitelně. Zatím všechno po jednom. Následně bude Feety, těch je pět, tak jo, je pět. Tak jo, feety, dobře, bude pět feetů, prostě song a k tomu ten feet daný, ten umělec. Pak videoklip. Tři videoklipy. Tři nejlepší videoklipy za rok 22, pochopitelně. A pět, no, pět tracků. Pět tracků, ano, to druhé nejzajímavější, pravda. A to první, to tři nejlepší alba za rok 2022. Neposral jsem to. Tak, přesně tak, tři nejlepší alba za rok 2022. Samozřejmě je to československé. Ano. Je to československé, takže to bereme jako de facto jednu scénu v tomto hlasování, nebo v tomhle žebříčku, takže tak. Takže tak. A proč? Protože můžem. Tak, přesně. Je to naše ceny. Přesně tak, jsou to naše ceny, my si to můžeme vylašovat. Takže cenu za objev. Ano. Já dávám Maisimu. Kurva, to řekl, že to nesmí. Jak to? Ty jsi to našel The Mac. To kdyby nebyl The Mac, tak to nenajdeš. No ale já jsem ho jako objevil pro sebe. A jako taky bych ho dal, samozřejmě. Jako já jsem si ho pro sebe objevil. Jako taky, jasně, taky bych ho dal. Jako... Je to objev roku, protože je to... No co zdal ty? Ceny jsou vážné. Co zdal ty? Resetet. To zase neznám, no tak... Kurve, kurve na tom. Douzo to. Na čem? Pasti. My chceme ven. Jo. A teďka byl... Sin City, na remixu. To jsem tady, ten track jsem tak moc neposlouchal. Na Most Wanted, tak jsem tam mega líbil. Na tom Most Wanted teďka. To už to jo. Já jsem teda nevěděl. Já myslím, že to je někdo méně známější teda. Jako, to jsem zapomněl, že ten bodec se tak jmenuje. Ale shoutout. Nevím, jestli to tak čte Reset, nevím, a to nevím, proč mám tak napsaný. Jo, a co si ještě... To můžeme ještě jinak. Nevadí, kdo ví, opraví nás. Takže další, mám říct? Zklamání. Zklamání za rok? No. Mám říct? Ano. Za mě je to Shimiho album Jo. Jo. Jak jsem to viděl, ten tracklist, tak jsem se na to mega těšil. A čekal jsem, že to budu prostě poslouchat celý rok. A realita je taková, že jsem si na to pomalu ani nespomněl. Nevím, co jako špatně, jako nevytkl bych tomu jako nic moc, ale nechytlo mě to jako vůbec. Máš pravdu. Nedá se tomu tolik vytknout tomu albu, ale taky jsem to pak přestal poslouchat. Jako de facto jsem poslouchal jenom jak pak. Jak já jsem, jako ten top 50 na pár jako studio. Taky šlo, ale zaprosil jsem někdo do podkresu. Ale líbí se mi tam jenom smek, jako na tom, jako ten smek tam je dobrý. Takže tak. Jo, máš pravdu.
Není to, to album prostě nějakým se způsobem nechytlo. Ani čísla mu to, jako měl třeba, on má 70 tisíc na Spotify. Nebyl tam. On měl tím album jako vystřelit, nebyl, podle mě. Nebyl, no, jako na ty... On tam měl Viktora Šína, Iza, Viktora Smeka. Viktora Šína taky. No, to ani nevíš. On tam měl šílený... Jenom Kalin mu tam prostě chyběl. On tam měl šílený... Měl tím vystřelit, no, podle mě. Máš pravdu, dobrý asi jako zklamání, jakože svým způsobem. Zklamalo tě to. Mm. Pro mě zklamání asi Jesus 2020, protože... Jako, že nevydal? No, jako psal, jako důvod, proč to říkám, je, že psal, vím, že dával na Instagram začátkem roku, že... Něco bude. Že to bude pro něho přelomový rok, jak svině, to si pamatuju. A nic. A čekal jsem fakt jako velký věci. Vydal se Arpar. Mhm. A jako krom toho, že bych úplně mě něčím přesvědčil, jako čekal jsem minimálně asi album, který bude něco. Justy. A jakože nic nepřišlo, takže tímhle pro mě zklamání Jesus 2020. Jasně, pochopitelné. Jinak jako shoutout, nemám proti němu nic, to je jako... Samozřejmě jako taky šervučimi. Tak, to není jakože něco proti. Překvapení. Překvapení, tak říkáš ty. Pro mě Rohony Arpar. Jakože ještě tak jako bavilo. No počkej, abych mi řekl, jako, co bylo překvapení. Jako, mohlo to být album, mohlo to být track, mohlo to být spolupráce. No mohlo to být cokoliv. Jasně. No tak já jsem se k tomu stavil. No je, taky. Nedoptával jsem se ani. Pro mě ten Arpar, jakože čekal jsem, přijde mi, že otevřel trošku takovou novou bránu. Jakože je to takový nedoceněný. No to už úplně, tož. Rohon je jako underground. Je takový art rapper, no, potřebuje... Musí asi trošku uhnout. Asi to chce čas, no. Ale za mě to půjde, jako. Ale jo, určitě. Je zajímavý, no, jakože... To řekl, dokazuje to feat jako s Ukodoxem, že jo? No, už jenom to, jakože vůbec s ním, že by za to zacáloval. A asi se musel... Ne, on říkal ten příběh jako u syna, jo. A jak se to stalo? No, jako už přesně se to nějak nepamatuju, ale že... Na nějaké show, že to nahráli nějak brzo a... Hugo Tok slyšel ten beat a že na to chce zarepovat nebo něco takového, tak tam dalo sluku. Nebo ne, Rohony mu pouštěl nové věci, že se potkali ve studiu a že bude vydávat album a že se mu to líbilo a že tam mu tam dá feat, něco takového. Za mě teda Mua od Sergeja a spolupráce se Zajem. Vůbec bych si jako nepředstavil a netypl bych si, že... Bude někdy track Sergej a Zajo. To je z Finesi. Yes. Mua. A je to vlastně jediný track, který mu se rád vracím snad k té Finese. Tak pro mě je jeden z mála tracků, ke kterým se vracím k Finese, je Jsem v pořádku. To jsem teda už jsem dlouho neposlouchal Finesu, musím se zeptat. A budem se mít fajn a ty hity jako. No jasně, no. Jako ten Zajom mě to tak neuchvátil. Je to takový zajímavý, ale není to track, který si prostě potřebuji poslechnout znova. Já teda vždycky, když ho mám jako v playlistu a černý hrát, tak jako nepřeskakuju jako ostatní Finesi. Takže poslední teďka z těch jednotlivých kategorií máme cover. A za mě nejlepší cover roku 2022 je Dripolar od Bulara. Fakt. Líbilo se mi i ten přednes toho alba, jak tam měl ty teasery s tím ledem v té dodávce. Ale nevím, jestli nebyla chyba to vydávat jako fakt v létě. Víš, jako jestli lidi nebyli namudovaní jako na zimu, tak jak si byl... Ty vole, podle mě se to ale moc svádí. Jestli to není jako taková sváděčka jenom na tohle. Jakože je to jistý faktor, ale do jaké míry na tohle mohl mít vliv, do jaké míry mohlo mít vliv právě toto. Pravda, říkali jsme, že projekt Dripolar a Timberlake Trap 2 by měl být otočený. No to jsme říkali, no. To by, dávalo by to větší smysl, jestli chápete prostě, pokud by Dripolar byl teď v zimě a Timberlake Trap 2 v létě, jak Dripolar, tak asi... By se to nikdo neznamenal. Jako, těžko říct, jestli by to na Bulara změnilo teďka trošičku tu náladu, která je tady tak jako vybudovaná, ale... A to už teďka ale Bulara je furt tady. Ale slyšel jsem na to, že teďka trendy, no, jako disovat Bulara.
To řekl kdo? Nevím, že jsem na TikToku akorát. Že rád jít jako půl jako do Bulhara za to. Že to je jako trendy. Je to zvláštní jako. Čím to je jako? Čím to je, že se tohle děje? To už asi, podle mě tomu vlastně něco bude jako i závist, jo? Že tak jako Bulhara. Ale teď flexují všichni. Ale jako Bulhara, že jako... A jako nevím, mě to je úplně, já to miluju, jako Bulhara, ale možná tak kteří berou, jako, že to až moc, nevím, no, tož, jako fakt, jako tak, jako já si říkám, že přece, když je to skoro, jako když je, v čem je jiný než Izomandias, než Sergej, jako přijde mi, jako jo, on flexí, jako fakt to táhne no, na flex, jako to. Na Instagramu všude, no. Ale zrovna ten Izo třeba taky. Jasně, jo, tak. Ale jako je asi všestrannější. Ale víš co, ale podle mě Izo, když má tolik jako čísel a Bulhar jako ne tolik, tak možná jako tím jako lidi víc sere. Jako ten Bulhar, nebo jako nevím. Že je takový snadnější teďka no, víc, že, víc že... tak jako do něho kopat, protože je takový jako není tak ukotvený no. Tou těma číslama. Hmm? Jako toto jsou dohadovačky, těžko říct. Za mě nejlepší cover. A počítám to, nebo říkám to i kvůli tomu, že mi přijde, že s tím merchem to bylo fakt nejlepší, protože dneska už je jako základem toho rapu, nebo těch desek prostě, a dneska to je jako, jak říkají ty merče. A dneska to je výjimečný, když jako vyjde dobrý merch a kalbu. Jako. Proto dávám Make Sweety Great Again. Okay. Mm. Je to jednoduchý cover, červená, mohl si vybrat jakoukoliv barvu, vybral si červenou, za mě vybral dobře, nevybral třeba černou. A tož to měl ten, ne. Nevybral ten, černou. To měl Trump. Ty, jo, ty, jasně. To měl Make America Great Again, ne. A ty čepice měl. To je kvůli tomu určitě, ale no. Nedal tam tu čepicu, dal tam prostě ten název celý takhle a jenom... No jasně, ale jako měl čepice. Jasně, ale bude to určitě, jasně, bude to narážka na tu čepicu, no, to je asi jednoznačný, no. To je pravda. To mi ani nedocházelo, ale je to tak. Ale to je taky mohl změnit barvu, jako jasně, no, ale chtěl to napodobit, to dává teď smysl. Mm-hmm. Tím tuplem je to nejlepší merch, ale za mě i ten merch právě... Prodává to album. No, jako ten merch dobře funguje. Viděl jsem teďka fotku Vítku v cestopis, kde to měl oblečený na poušti. Jako za mě ten merch jako trošku lituje. Jako já mám rád jako to minimalističko. Jako no. Je to červený triko a je to takový cool, prostě great, make... Make sure it's great again. Yes, takže... takže tak. takže tak, no. Takže tak, můžeme jít na naší kategorii. Za nás teďka ty jednotlivé kategorie. Všechno a můžeme jít na feety. Top 5 nejlepších feetů. Top 5 feetů. Pozor, ty ceny, které říkáme, nebo ty pořadí, nejsou pořadí. Máš to jako pořadí? Mám to jako pořadí. Já to mám jako v rozhraných okay, top 5. Jako okay. Je to jedno. Je to jedno. Jo, takže ty si to odvykladil. Já jsem to mám jako nejlepší. Jo, ale je to jakože top 5. A já mám yes. Top 5, ale nemám je od prvního po pátý. Yes. Ani jeden ten sloupec, který bude seřazený, tak nemám jakože to. Ty máš všechny jako první. No, dobrý, uvidíme. Takže feed. Nejlepší feed v kategorii feed obsadil White Russian v tracku Egypt. Rostu jako Bitcoin, vraží se točí jako B-boy, máme neustálej vývoj, Huckleberry z Mega Igor, triple... Okay. Nemám. Za mě nemám. Naprosto famózní track, to jednak. A musel jsem tam tenhle track dát prostě aspoň takhle, protože jinak ho tam myslím ani nemám. Nemám tam nic dvakrát. Nechtěl jsem ani no, jasně, dvakrát. Já se to obohatím. Možná nějaký interpret mám dvakrát, ale ne track nebo tak. Prostě za mě ten White Russian prostě tady ještě ukáže, jako ještě tady ukáže a měl by, no. Prostě strašně mě baví, na tomhle tracku mě hrozně baví, jakože to spojení, jako ten Egypt, track Egypt je za mě úplná jako drillová lahudečka, to je prostě jako ten beat, feed, sám smack prostě jako to je neskutečné. Až na ten klip. Až na klip.
až na klip, to je možná, to je na cenu zklamání. Ale jako od, já jsem od toho neočekával. No, takže, jasná, že to je tak to, proto to, je to nebylo to, zklamání. No. Ale jako je to jeden z nejdivnějších klipů, jako to si říkáš, to mohli radši stát někde u zdi a jenom repovat a bylo by to stokrát lepší, než to, co tam udělali, jako v tom stylu tak zvláštně, jako. No aspoň to nákupní středisko by vynechali, na té ulici ještě dobrý, jako. Dobrá tedy. Můj teda pátý nejlepší feat za 2022 je Nintendo. U Shimiho na tracku Ok nebýt ok. Nemám náladu na nic, ok, ok, dneska nechci řešit nic, ok, ok. Je to paradox, když řeknu největší zklamání za rok 2022 Shimiho album a pak tady dám pátý nejlepší feat, ale ne, není to tak. Protože se mi ty feety jako na tom Shimi albu fakt líbily a ten Nintendo jako není výjimka, no. Tak to si vůbec nepamatuju, ten track. On tam svičený úplně flow, no, to je, on tam, Shimi tam rapuje pomaličku a pak tam naskočí Nick a je to... To si musím pak pustit, to už si nepamatuju vůbec ten track, neposlouchal jsem to tak. Další můj track je... Feet. Jo, okay. Jasně, ale ten track. Je to Hugo Tox. Na tracku Rosin. Yes, to má taky. To taky. Na sobě mám krev kluku, kterým jsem vzal dek. Tolej krů, jsem zakopal někam pod mech. A to se nesmí zapomínat. Hugo Tox na tracku Rosiňol, za mě nejlepší feat za rok 2022. Děkujem. Yes, Rohony, shoutout Hugo Tox. Děkujem vám. Je to prostě neskutečná nálož. Klip, všechno, ta práce a za mě zasloužil si to být tady na našem seznamu, takže shoutout Hugo Tox a Rony, jak už jsem řekl. A Rosinuli. Jakože skvělý track, skvělý feat. Ok, já tady mám taky toho, ty toho Ronyho a mám tady dalšího Smeka na tracku od Kasanovi Bulhara, Čistá práce. Různá doba, různý lidi, to co se tu děje, to se jen tak nevidí. Málo kdo je boss, nebo don, nebo šťastnej. Všichni v píči a ještě za to platí. Yes. Počkej, a to bylo na jakým albu? Dripolar. Na Dripolaru, Čistá práce. Čistá práce. Jo, už vím. Práce, vím, poslouchal jsem. Už jsem to teda dlouho neslyšel, ale vím. Čistá práce. Jakože na koncertu hustý. Ty vole, na tom Esku teď v Olomoucu, jak jsme byli, ty piči. Dobrý, jo. No, velká bomba. Vlastně ty jsi tam vlastně nebyl. Já jsem byl sám, jsem byl zoskarem. To byla jeba, to byla jebička. Za mě, let's go, okay, okay let's go, Separ. Vždy keď som v Košicách a v True F so Zion, v klube som, jaké by som tam mal pod nájom. Tak jo, no. Za mě, vždy keď som v Košicách a v True F so Zion. No prostě, jakože to je nálož, baví mě, ten track je hravej, jakože bál jsem se, že to album bude zklamání, ale vůbec, ale není vlastně to zklamání, vůbec. Ale vlastně vůbec, jakože není to zklamání, jsou tam prostě, Zajo doručil to, co chtěl prostě, ale už to prostě není ten jasný, jako... Což není to ta spolu, je tam Nick, teda no, ale není tam... Mně tam něco chybí, mě přijde... No chybí mi tam ten Izo, no, tak to je jasný. Nechodíme kolem hrdké kaše, no. To je jako jasný jeho nejúspěšnější track prostě, no. To je tak. Ale nejenom ta doba, jak byla ironia. Jo, takže to bylo... Ironia, přesně. To bylo takový všechno nový. Hudba, móda, love, móda, hos. Ne, love, ne? House. Hudba, love, hudba. Moda, jo, říkáš. Hudba, love, moda, house. Jo, ne? Jo. Hudba, love, moda, house. Tak, ne. Prostě nevím, ale jako furt mám rád, jako je to dobrý. Jo, je to. No, tyvo, to bych řekl, že jedno nejsympatičnějších. Ale to je SK, takže to je jedno. Kdo? Ze. To asi jo, je jeden z nejsympatičnějších SK, jako, ale když bereme z jednosti, a my jsme brali Českou, že? No, další. Za mě... Když jsme to u toho Zaja, tak Zaja, Mua u Sergia. Vysoká pravděpodobnost, že hotovost těba nespraví velkou osobnost. Vysoká pravděpodobnost, že hotovost těba nespraví velkou... Už tady zraje dvakrát zmiňuji Mua, je to... Jako já si pamatuju ten beat, úplně slyším ten track a jak tam rapuje ten Zaja.
Baví mě to, je to hravý, jako fakt mě to až jako překvapilo. Jo, tak Finesa je prostě jako, Finesa je unikátní album, co tady bylo vytvořený a bude doceněný v budoucích letech za mě. To bys měl zakopat do časové kapsle a to vykopou naši potomci a řeknou si, že tohle jsme poslouchali. Přesně tak, jako to je pravda, to dává smysl. Zakopejte Finesu album do časové kapsle. A pošlete to Sergejovi. Tak, můj další track je NFS Saul. Ticho předtím, než to vyjde, ticho předtím, než to přijde, všetky dělají bubry. Okay. NFS track od Izomandiase, samozřejmě. NFS byl... Ticho předtím, než to vyjde, ticho předtím... To bylo na tom Deluxu. Na tom, že... Jo, bylo to na Deluxu, Alba, tady je to za mnou. Yes. Tady je to přímo tak, když se podíváte, tak. Jako jo, no. Jsem tam byl drsnej, no. Jo, jako byl to pro mě překvapivý feed, byl to feed, který prostě z, až, jako ne, ne, byl první svýho druhu. Jakože... Jako Izo a Saul. Ano. Jako měli, dá se říct, no, kdy vlastně tam byl ještě Hasan. Vlastně taká, jako, letos jako jo, Saul jako hodně spolupracoval, že jo? Jo, jasně. Minimum plus. Hej, kooperuje. Ale ne, jakože ten Izo a Saul prostě no, za mě fakt dobře fungovalo. Dobře to funguje, jako dobře to skřížili, jako ten no, track. Je to extrémně temnej. Jako no, ten klip tomu odpovídá. Až ten hlásek, jo. Ten do, no a ten jeho hlásek prostě. Luka Brasi, že no. Balkou tam ještě, že? No, jakože to spojení. Jakože za mě byste tam měl ocenit především to, že Saula zakomponovali do takové sestavy, jako hustý. No. Jakože tím hlasem, teď to beru jako tím hlasem, že dobře to jako dobře udělali. To bylo, jo, jako nebo kdyby, ještě by tam jako víc předvídatelný by bylo, kdyby tam vzali holku. Ale tím, jakože nějakou míšalu, no, Anet já nevím X. Koho, Anet no, X nebo něco takového. Ale toto je takový víc za mě hustší v tom, že tam vzali toho Saula. Hmm? No dál. Takže tím chci říct, že Saul je holka. Ne. Já vím, řekl jste, že má takový hlas, jasně. Ne, ale že jako je to méně předvídatelný, než by vzali holku. Jako, to vlastně takové trendy jako dává na ty refrény holku. Jo. No, no, no. Co mě dobře zvolení. Takže, ty už máš všechny fity. Ne. Ne? Tak já řeknu svůj poslední. Já už ještě mám jeden. Tak já mám poslední. Já mám poslední. Izo na tracku Za svoje od Separa. Hej, to mám taky. To mám taky. Mám to pičo svoje, žádný půjčování, žádný úrok, žádný rentál, nechci slevu, zaplatím to celý resel nebo retail, jestli něco chceš tak... Podotýkáme, nedělali jsme to spolu tady ten... Jo, ano, podotýkáme, tohle jsme fakt vytvářeli každý u sebe doma a pak jsme si to dovezli sem. Tak to je hustý. Dvakrát jsme se tady střetli, no. Co jsme měli ještě? Rohony. No ale jakože, že ještě to vyšlo tak, že na koncu byl ten Itomandia. Už já to tak zajímám za svoje. To řekl jo, tak je to nálož prostě. Tak. No jako to, co tam předvedl Izo, jako, tak, jako takzvaná šperkovačka už. Jakože vyšperkoval se opět o něco. Tak Separ, že jo. Samozřejmě. Jo, tak Separ taky, jako ten track prostě jenom tak jako ukázal, kdo teď to tomu tady táhne, jako kdo tady táhne tu scénu, to stejný Separ, jako tím no, myslím. Jasně. Takže... Tomu mlčili, no. Ty. No, jako tam ten feed všechno dávalo smysl. Tenhle jako track byl potřeba. A ukázalo to prostě jako... Že byl potřeba ten track. No, no, něco to tady potřeba. Prostě ale to rozmíchá tady trošku tu scénu. No, takže tak. Takže tuhle kategorii feety máme za sebou. Feety máme za sebou, takže... A můžeme se posunout na videoklipy. Videoklipy teda máme tři. Tak. Můžu začít? Ano. Tak za mě teda nejlepší, třetí nejlepší klip roku 2022. Já se vsadím, že se tam jedním střetím, si myslím. Mám takový dojem, ale... Za mě je Láska a bolest od Iza a Nika. Tak to nemám. Režie Adam Rohal. Přemýšlel jsem nad tím klipem taky, ale přece jen nevím, jako vybral jsem, měl jsem tam jiný oblíbenec. Bavilo mě to, jak měli tu výstavu pak potom v té galerii, jako fakt klip je to geniální. Jo, jasně. Potom je ta výstava s tím spojený. Jasně, to jako dává smysl, proč ne, jako tenhle klip. Za mě klip Jak od Šimiho. Okay. Taky jsem znal, se neho díval, no.
jak od Šimiho a Ismandias. Ale už bych tam i zaměl hodně. Jednoduché provedení a hlavně prostě jako tady nesoudíme jenom umění kameramana, ale to, jak to vypadá a jak je to podaný. Objektivně, jak je to podaný a prostě Ismandias prostě teď aktuálně teď, jak vypadá, vypadá všude podle mě za mě právě, jako že asi to, dobře. Takže on jenom se tam ukáže a už ten klip vypadá prostě dobře. No. To je ono, to je, no, to je Mercedes fakt. AMG GLS. prostě jakože bylo to tam všecko, bylo tam jednoduchost, bylo tam, byla tam ta hezká chata, nebo kde tam stáli. No, to byl ten kontejner. Fotky, ne, to. Nebo jako videa z dronu. Hlavně, louka. Co je zásadní, to, jak to koresponduje s tím trackem. No. To jako je absolutně. To jo, no, mega dobře to funguje. Jakože to funguje s tím trackem. Pojď to vtáhne tě to úplně, že kdybys byl na tom polu. Tak, ten track tě vtahuje, jako je na to radost pohledět. Nevím, kolik to má zhlédnutí, ale tože, ale díval jsem se, je to, ne, na Spotify je to nejposlouchanější track. Šimiho. Yes. No jako dává to smysl. Dává to smysl. Za mě teda druhý nejlepší videoklip. No. Je Rozený vrah a Cerge. Produkce Beze strachu. Lepší než to první. Budeme si mít fajn. No. Jo, určitě, jako jako za mě jo. Za mě to je víc takový filmovější. Ten Rozený vrah. Je to takový víc hravější. Nemám to, mě to víc. O paměti, ale jo, asi jo, máš pravdu. Jako bylo to moc hezký, jako taky track, který si to dost, nebo klip, který si to rozhodně zasluhuje. Měli jsme strache, že furt, jo? No, Láska bolest byl Adam Rohal. Aha, jo. Ale ty jak bylo strache? Nebo to byl to taky Dumpingon, nebo to Dumpingon? No strach to nebyl, si myslím. Jasně, ale jestli to není ten Dumpingon, to jeho logo. Je to, jo, je to možný. To žlutý ten, takový. Je to, jako se dělují to na něho, no. Nebo nevím, no, možná jo. Další mám Česká Florida 3. Jako to jsem ani zapomněl, no, tak dobrý klip. No, jako zaslouží si to asi za tu náročnost, za to, co ten Robin odvedl pro to album. Ten track se mi až tak jako, ten je až tak jako nepohodl. Ne, track mě taky až tak jako nepohodl, jako ze všech Florid je to pro mě nejslabší Florida. Jakože ty první dvě jsou úplně jinde. Jako ty první dvě jsou fakt úplně jinde. A jednička jako live, tak to je úplně... Jednička live, i když to tak nepůsobí. Ne. Kdyby se zeptal, jaký může být Zutův nejlepší track na koncertě, tak řekneš jako jiný. North Face. No, North Face třeba řekneš, ale jako reálně nejšílenější je Česká Florida 1. To je jako, že úplně... Česká Florida, no. Ej, ty piče, jak to jede, jak jsem... A pak ten Mašpit. Jsem dostal úplně volomoucu, jsem dostal na tom parkovišti, to jede úplně loket na ksichtu tam. To jsem tady naposled šel takhle do Mašpitu. Ještě s Oscarem jsem šel... To byla ještě zima, ne? Oscarem jsem šel, jak jsem se hádal s těma Don Lemíkama na... Ve Šumperku, jsem byl. No, a tam teda, ej, tak tam to bylo taky ústý. Tam se mi normálně stalo to, že jsem byl v mošpitu a to bylo léto a my jsme vytvořili takovou vzduchovou kapsu. Že tam bylo teplo. No, já si pamatuju, no tam bylo zaprvé teplo, ale bez vzduchu. Jako, že, já jsem, jo, jako, jakoby jo, nebo já nevím, já jsem v tom mošpitu, já si pamatuju, jak jsem se držel Oscara. Kyslíkova. A já jsem říkal, hej, já jsem cítil, mně se podlamovaly kolena. Mně se normálně podlamovaly kolena. On mě vzal o 2 metry vedle, mimo ten mošpit, jako do davu. A najednou jsem cítil vlavej vzduch a úplně, tyčo jo, dobrý. Jakože fakt to se mi normálně stalo a v létě pod šírým, nevím, to nebylo, kdyby to bylo vevnitř. Já vím, že já jsem byl. Kdyby to bylo vevnitř. Ale to mě bylo jako zima. Tam jako, když jsme stáli, my se vstali bokem, jo. Tak tam byla jako zima. No, tak to bylo možná tím, jako možná tím fyzika v reálu. Prostě anomálie. Anomálie. Takže tak, co máš dál? A můj nejlepší klip za rok, nebo nejoblíbenější. Ty vole, já si myslím, že se tady střetneme. Za rok 2022. Já si to typu. Haleluja. Tak se nestřetneme. Je to Haleluja od Bulhara a Iza Wasabi Films, produce. Jak to tam máš napsaný? Tak myslím, že na Čadal, jo, když to dělali.
Za mě určitě, jako proč ne, jako originální klip. To je hlavně film, úplně jak... Je to francouzská kriminálka, jakože je to třeba ocenit, jakože to na tomhle fakt ocenit, protože... Hlavně kvalita, jako to je... Je to francouzská kriminálka, nebo já nevím jaká, no. Ale prostě to, jak to působí, ta... Haleluja, to jak tam vypadá ten Izo, jak tam vypadá Bular. Labelo tam je, Klebold. Neskutečná věc. Ty masky, jak tam mají, to je to fakt... Je to dost dobrý, jakože zasluhuje si to, no, jako pravda. Nedal bych to tam, ale jako ty, když si to říkám, aj bych to tam dal. A tvůj? Boží mlýny melou. Okay, to jsem taky přemýšlel, jako jestli dám Boží mlýny nebo za mě, Láska a bolest. Za mě obrovský art, jako v UK, jakože opět šperkovačka i za Ale Jinka. Ale tož tady jako v Láska a bolest, jo? Taky, no, ale za mě Boží mlýny melou, ten, to album je prostě takový, tak fakt jako trapový album a takhle to má prostě vypadat. Takhle má vypadat prostě trapový, rapový. Je to hustý, je to brutální. A prostě Boží mlýny melou, klip k tomu, to jak tam vypadají, to jak jsou tam oblečení, to jak zamíchali prostě ten fashion středověk. S tím středověkem. Za mě jako asi 100%, jakože teďka aktuálně, jakože takovej nápad, jak udělali prostě ty vole, je když pohádku starou, no, jako dohromady, jakože to, fakt, to flexem. Jako tam je vidět fakt art, jakože tam je fakt vidět ten art za mě. Tady jo, jakože takový nápad, to, no. Takový nápad, jako takhle promíchaný, jakože toto fakt jako shoutout lidem, co tohle, na, jako kdo se na tom podílel, jako. A zajímalo mě, jestli, jako měli už ten nápad, že udělali takhle takovou věc, už když dělali ten track, jakože udělali takhle už ten klip. Nevím. Jak se to tvoří, no? Za mě asi až ten klip, pak by myslel k tomu, ale nevím. Takže máme všechny klipy, za mě jak Česká Florida 3 a Boží mlýny melou. Za mě Haleluja, Rozený vrah a Láska a bolest. Tak. Jdeme na tracky. Na tracky, dobrá. Pět dnešních tracků za rok 2022. Mám začít? Začni. Páté místo u mě. Hannah Montana, Kalin. Tak jako bral to podle sebe, jo? Jasně, bral jsem to, jak to mám spojený s těma zážitkama se Super Session, jak to prostě, jak to lidi žijou, jak tím lidi žijou, co tím vlastně Kalin dokázal tu Hannah Montanu. Jo, je to hit a prostě zasluje si to jako... Jako do naposled to dokázal, jako udělat takový track, co poslouchá celá republika. Tak jako třeba Holy Molly, Ross. No, jako to má tvoje, ale ne, tvoje mamka neza. To je jako pravda, Hannah Montana zašla trošku dál. No, právě, že přešla ty mladý, ty tu vlnu jenom tu našu, jakože i to je ty dobrý. Ty rapový fanoušky. I to je dobrý, i to je dobrý. Ale tak asi dost jako říká si, že Kelly než je vůbec jako rapper, že jo? Jestli tak není jako... Jako skoro není už. No jako... Je to takovej u nás Post Malone. No však právě, no. Je to takovej u nás... Víkend, no. Jako je to takový u nás tenhle. To jasně, je to Viktor Šina, Kalin. Viktor Šin už taky, by se skoro dalo říct, skoro. Ten ještě jako rapuje. Jasně, ale furt to jako Kalin neberu jako rapera. No jasně, ale to tak je, to se bere i tam. No však, jasně, nerozlišuje se to, no. Nebo vyloženě ne, jako vyloženě ne. Ale jakože tady jako pak v jako těch nějakých rapových částech nebo nějakých segmentech samozřejmě, že jo, ale prostě jakože je tady součást týhle game. Vlastně. Ale chápu, jako jo, tak Hannah Montana prostě dává smysl. Uh-huh. Jako musel jsem mu tam dát, no. Já u tam teda nemám, no, já u tam nemám, ale jako dává to smysl. Uh-huh. Za mě track, já to mám víc teda asi jako osobnější. Uh-huh. Zendaya. Na tracku, teda na albu Make Suzuki Great Again, za mě Zoot tady předvedl něco, jako fakt to, ten Shimmy, ten tady mohl být klidně na featu, jako už na tom žebříčku, protože jako music je moje zenda, ej, to je fakt jako, je to tak líbezný, je to tak příjemný, dobrý track, jakože Zoot, jak se, jako tam je vidět, jak se Zoot přetransformoval. Škoda, že nevyšla reakce, no, na tenhle track. Hmm. To
tam nešel zvuk. Nešel nám zvuk, měli jsme tady dojebaný mikráky a nevěděli, zjistili jsme to, že jsme natočili tři reakce a ten jiný zvuk. Bohužel, no, i takové věci se dějí, přesně, ale tak. Prostě Zendaya za mě track roku, jako jeden z mojich top 5, takže Zendaya, okay. Jakože příjemný, fakt track, který fakt hrozně mám rád, jako mám ho strašně rád, jako je mi to příjemný a je to pozitivní. A je to originální. Jako, není to nic. Je to, jo, jak tam říká Zud, prostě, mohli jsme dát třeba i bar roku. Tam prostě Zud tam říká, všichni si fotí květ, ale důležitá je i Lodyha, něco Kobliha. Jo, jakože, tak jasně to dá. To mě prostě hrozně baví, jakože dává to smysl a je to originální. No za mě teda čtvrtý nejlepší track roku. Všude, všude kam jdem. Od 5-8G. Týdej se města, týden co týden, každou show pod náma vidím ten růst, když přijdem do klubu my, na sobě Louis Moncler, a nebo Kanada. Jako nemám ho, ale... Je to... Bylo to první venku z alba. No a pravděpodobně překvapilo, že třeba nemá... Někdy vlastně... Když by měl jako největší čísla jako z toho alba, to asi nedává, jakože by to nedávalo smysl, to zase říct nedá. Co má největší čísla z toho alba? To všechno sport si myslím, no. Jo, vlastně. Což je překvapivý, no. Ale... Což je pro mě překvapivý, no, protože to vůbec neposlouchám. No, právě taky, no. Proč to neposlouchám? Nebaví tě to? To už ne, že nebaví, to už... Je to moc... Je to moc na poslouchání. No moc, no, je to pravda, jako víc toho... Abys konzumoval všechno prostě tak... To bys musel, jako... To bys nic neměl dělat. No, to je pravda. A vlastně... To se taky právě vyjadřovali 5.8G, že to je... Je klip, na kterou jsou nejvíc hrdí, na ten Všude kam jdem. Tak dává to smysl, ten klip je trošku jinde než ostatní. No, jeho, jasně. Jako jasně. To, co tam předvedli taky, z jaké jednoduchosti vyvařili takovou brutalitu. No. Jakože vypadají dobře, vypadá to fresh, přišlo to v takovej... A je to černobílý. Je to černobílý, prostě jako dává tam... Všechno to do sebe úplně zapadá. Dává tam všechno smysl a no. Prostě... Jim to věříš, jo. No. No, ale hlavně jako prostě přišlo něco nového, něco wow. Prostě u toho tady toho tracku a klipu máš pocit, že je tady game changer pomalu. Mm. Jako neříkám, že to je game changer, ale máš to pocit takový prostě wow. Mm. Wow efekt to má. Za mě nejlepší track v top 5 teda už jsem říkal. Pátý. Láska je když od Sergeje Barakudy. Láska je když já mám tebe a ty máš mě. Není to drahá věc, není na okolí flex. Pojďme zrušit Instagram. Mm-hmm. Je to velice můj oblíbený track. Vyšel mi i na Spotify, snad možná první. Nejposlednější. Prostě Barakuda si mě tento rok rozhodně něčím získal. Jakože ještě víc než kdykoliv předtím. Já jsem měl vždycky rád, ale vždycky jsem ho poslouchal, ale... Ale jakože... Letos jak hodně vystupoval, že jo? Tak jako prostě dokázal to, že je v těch top 5 raperech jako v Česku, jako 100%. Jakože je to... Ale to už bych chtěl, ale jako Sergej, dá se, že byl nejvíc vidět jako letos. Rozhovory, to demek, pak film. Dělá všechno pro to, jako on se tady chová za mě... Jak americký, jak hej, americká hvězda. Ano, hej, za mě Sergej Barakuda, pokud jde tady o nějaký to mluvení o tom, že by rapeři tady měli být ačkový celebrity, tak za mě by prostě jako se měl udávat Sergej Barakuda jako příklad. Protože ten člověk se reálně snaží, jako mě je to jakože sympatický v tom, že bych přál rapu, aby se tady dostal do těchhle výšin no, teda. A jakože Sergej Barakuda tomu napomáhá, ale jakože jako většina scény, drtivá většina scény vlastně se nikam to, nejde. Toho nebo jako už se to zlepšuje se to, ale prostě přijde mi, že to jako není dostatek. Že se furt ta scéna... To jasně, jako lidi někdo to dokázali rytmus, no, jako zatím, takže... No ale ten přišel nějaký čas a prostě to se stalo. A to... A Slováci jsou na to víc naladění. Prostě no, to, jsou... tam ti to žijou, že jo, tím rapem. Oni jsou jiný. Tam je žádné číslo jedna rap, že jo. Oni jsou jiný národ, to je no. Taky, to s tím hraje taky jako, jako jsou jiný temperament úplně. To s tím hraje taky jako jistou roli. Další. Takže, za mě teda třetí nejlepší track je Baby Relax. Baby Relax. Yes, od Porsche Boya, Fitzayo a Taomi. Ale jo, proč ne, jakože... Jako fakt škoda, že tomu nevyšel klip. A je to prostě kalba track, je to prostě, jako mohla by to být klasika. Mohla. Tenhle track by měl být... A i to album, tady to...
ten track by měl být jako Baby Relax, měl dostat klip a měla to být, tohle by měla být party klasika, yes. Protože jako neskutečně... Má na to prostě parametry, co to prostě má být ten hit. Je to něco originálního, je tady, je to jako ten Taomi se tady ukázal nejlepším, co šlo. Jakože... Škoda, no, mohli tomu dát ten klipík. Proši, no, škoda vlastně i toho Alba, no, tomu preč. Tak škoda. Tak jako, podle mě to mělo jako větší potenciál to dosáhnout taky, víš. Jako jasně, jako mě to bavilo. Jako, musím, měl dát víc klipů, musím říct, že nemám pocit jak u Šimiho, že by mě to jako tak nebavilo, ale to jako to z tomu preč mě mnohem víc jako bavilo, to si jedu jako doteď klidně, ale podle mě, no i ty klipy, nebo jako tam vyšel jeden klip a ještě k tomu Back in the days. No a tomu vlastně jednou vyšel klip, což jako není zdaleka nejlepší track na tom albu. Je dost dobrý, ale. Je dobrý, ale. Jako mě baví hodně. Ale jsou tam prostě ty tracky, co můžou prostě vystřelit mnohem víc. No ten Baby Relax zejména. Baby Relax, Kamikaze mu, každý kive hlavu, po zemu minutu. Jo. Máš pravdu, no. Můj další track. Jsem v pořádku z alba Finesa od Sergeje Barakury. Jsem v pořádku, akorát že nejsem. Tíhu, kterou táhnu, za chvíli se zlámu. Mám tady po druhé Baraku. Dobře, jsem v pořádku. Má to klip? Nemá. Je na albu Dorian a Stein. Jo, za mě velice dobře zvolený feety. Sedí to tam dobře. Baví ho mě všichni tam. Není to tak, že bych měl někoho. Čekal na někoho. No, tak. Zejména se mi u tohohle tracku líbí téma. Prostě nějakým způsobem mě to jakoby zasáhlo jako fanouška, bavilo mě to poslouchat, prostě jakože opravdu rozumím tomu a za mě jsem tady jako reálně se jakoby pochopil jsem toho umělce, jako hodně, jako řekl bych to tak. A, jako už to nejtři? Nebo no jako jo, prostě to téma, jako bavilo mě to, jakože za mě, jako mám k tomu vztah, k tomu tracku, dal jsem ho do top 5. Máš tam teda dvakrát Sergeja, no. Yes. A za mě teda druhý nejlepší track je Edikt od Robina Zubuta. Edikt za mě správná volba, dává to smysl. Je to proč ne? Je to jeden z nejlepších tracků z toho alba? Určitě. Já ne, nejlepší. Možná, ale jako asi ne, ale jako je v topce, jako určitě, za mě teda. Škoda toho mluvení, no, toho uprostřed. To jsme se bavili, jasně, to je pravda, jakože... Bylo to prostě jinam, aby to byla plnohodnotná songa prostě. Pravda, jakože... Kdyby to bylo jenom na koncu, tak by to asi jako nevadilo. Nikomu by to nevadilo. Nebo nejlíp jako nějaký jasně, když nějaký škét. No, tak na koncu to prostě... Tam to dojede a přepneš na další. Nejdeš dál. Tam prostě musíš buď to potáhnout, anebo prostě... Jako to je, kdyby to bylo na Izovi ten, jak tam cyklo. Mají ty cyklo zmrdí. Jo, to šlo, tak to máš ten skid. No, jako je to otravný, ale je to na tracku. No. A jakože... To přeskočíš, no. No jasně, ale jakože kdyby to bylo jako nějak... Kdyby, představ si, že by to bylo v standardu, nebo... No jasně, tak to bylo... Jako, nebo pedál to do metal, kdyby to bylo v pedál to do metal toto, jako to by si řekl ty vole. To by stačilo. Ale právě jako díky bohu, že to neudělali, Zub to udělal, jako za trošku škoda, ale track super. A je v topce, takže je. Ty můžeš se Jo, já mám. Nouzovej stav. Můžu jebat nouzovej stav. Nouzovej stav. Mí flowers mají dost dobrý skav. Dost dobrý skav. Pak. Okay. Tak bych zahradil, kdyby věděl, že vyšel 2022. Myslel jsem, že vyšel 2021. Za mě nouzovej stav je art. Ukotvení smeka na scéně prostě je to prostě jeden z nejlepších raperů v české historii. 100%. Potvrzuje to tímhle. Jakože nouzovej stav nádhera. Prostě... Mají zvajdrašné tam... White Russian, nádhera. Jakože
jim tak, jako je to, vibe, je to vibe. To je prostě radost pohledět. Jako poslyšet. Radost poslyšet jejich tracky, naprosto. Jakože skvělý, naprosto skvělý. Za mě nejlepší track za rok 2022 je Za svoje od Separa feat Izo. Prepáčte mi, že to je jak to je, všetko čo má som kúpil za svoje, sám pod vlastný label. Jasně, zmiňovali jsme dneska featu. Jakože naprosto oprávnění. Jo, asi oprávnění, jo, jakože jsou to dva největší rapeři jako ve svém státě, by se dalo říct, takže jako tady ten track to jenom ukázal a why not. Můj track je Pedal to the Metal z alba Kruhy a vlny. Nemůžu zastavit, furt mě to ženy dopředu. Pořád zvedám level, pořád zvedám level, pořád zvedám level. Nemůžu zastavit. Jakože přemýšlel jsem, co vybrat z tohle alba. Musel jsem nakonec asi sáhnout po tom First Touch, prostě, kterýho jsem se jakoby zamiloval hned z prvopočátku. Ten track, který tě polapí hnedka prostě. Půjď do první poslechu, no, že no, ten se nezvracíš. A pak už se proposloucháš prostě tomu ostatní, do toho alba. A jakože... Ale tady by se klidně dodal několik věcí z toho alba, prostě to... Je to krása. No a dalo by se tam vybrat ještě jiný, ale jakože dal jsem tohle. Prostě je to skvělý track. Jako mohl by se líbit i v širší veřejnosti, kdyby měl klip třeba, ale zase jako jaký na to chci vzat. No ale no, to těžko by se to vybíral asi. Jako dalo by se to. To živno se dá. Myslím, že kdyby mi Izo zavolal, tak bych mu podle mě poradil, jaký, jako jenom bych mu nastínil scénář. To jak by ten klip mohl natočili, ne? To no, asi ne, to by jako musel zadat třeba Strachovi, ale já si myslím, že by se jim to třeba líbilo a přitom je to jako docela jednoduchý. Jakože bylo by to takový originální, ale nechám se to pro sebe. Kdybych chtěl, tak mu to zjistím samozřejmě. A jaký by byl rozpočet na ten klip? De facto si myslím, že třeba 40 tisíc, no 50, 60, 70. To jste hledný klip. No, nebylo by to tady. Možná do stovky třeba, já nevím, jako ve vším všude, já nevím. No. Takže tak. Tracky mám za sebou a je před náma hlavní hřeb tohohle gala večeru. A máme tu tři nejlepší alba za rok 2022. To je SK Rap scény. Za mě třetí místo Popstar. Měl jsem to tam tak jako čtvrtý, no. Jako nedával jsem ho tam z prvopočátku, když jsem se nad tím zamyslel, ale pak jsem jako... si říkal, to album tam prostě to musí být, jako... To i když nechceš. Ale já ho tam nemám. No, ale jako já, no, pro mě. Ale... já ho tady jako rád zmíním, jako je to fakt klobouk, na co tady dokázal. Jo, jako game changer, game changer, jako stal se novým Karlem Gottem a bude v tom teďka na další léta asi pokračovat. Měl by. Má to novou ten SPČ. No, takže... takže tak to je, tak jsou tak karty, ne. Tak jsou takzvané karty rozdaný. A zkrátka, já ho tam nedal, protože jsem si myslel, že, nebo jako věděl jsem asi, že ho tam dá Karel a jakože prostě jako říkal jsem si, dám jiný prostě. Jakože tohle je takový jako víc pop, je to popstar, je to popový album, jako říkám si, dám jiný. Ale jako jo, souhlasím. Dává to smysl. Jako je to taky určitě jako moje jedno z nejposlouchanějších alb jako za ten rok. To není asi to moje jako, taky. Není to jako jen tak jakože... To asi moje taky. Uh-huh. Asi moje taky, to je pravda. Můj album City Park. Třetí. Ano. Pravda, nezmínil jsem z toho alba absolutně nic ve svém žebříčku. Absolutně nic. Je to zvláštní, že aspoň jedno tam mohlo být. Je aspoň to, jedna zmínečka. Funguje to jako celek, líbí se mi to, takzvaně TK27 a Humla a Doktor jsou naprosto právoplatní členové tady této scény. Už se nedá o nich říct, že by dělali nějaký kroky a
Jako samozřejmě je tam pokrok a zlepšují se, ale přijde mi, že v jejich spojení se to furt jako říká takový, že jsou tady na začátku, že jako, nebo jsou, ale jakože rozumím, že tak jsou tady už to nejsou newcomeři, jako už to je, je to prostě někdo, kdo stojí tady pomalu na stejné úrovni už jak pomalu, ale jistě, jako jak? Barakuda? Smek? Jako, ty vole, tak ještě ne. Ne, jako dobře, ale no, pravoplatně stojí na úrovni Labela, stojí na úrovni... Tož Bulhara určitě. A i Bulhara, no. No, jakože tak, ale to... Robina. Furt je to vrstva, která... Jako pozor, Robin má jako mnohem větší číslo než Barakuda. No má, to je jasný. A i Kojo má větší jako Barakuda. To je fiči. No ale... To je špatně. Že Kojo je jako špatně. Nevím, jako přijde mi hrozný, že jako Barakuda má tak málo. Tož to je, no, tak to je svět, no. Takže. Za mě City Park, prostě funguje to jako celek. Dobrý beaty, jako zaslouží si to, jakože fakt dělají pokroky, já jim to dám. Jakože City Park za mě jakože top 3. Okay. A na druhém místě se umístil album Islandias a Nick Tenda, Kruhy a vlny. To už jsme se tady několik let vyjadřovali už. Já ho mám na prvním, no, jakože mám ho na prvním, druhý mám ho taky, Kruhy a vlny. Je to ten celek. Je to něco, co, je to stělesnění toho, jak to má vypadat, asi bych řekl. Jako řekl bych to tak. Všechno prostě funguje, i ten merch prostě byl dobrý. No, prostě všechno tam. No, jako mají to dotáhnutý, jako je to definice dotáhnutýho prostě alba. To je ta profesionalita, no, takže ještě aby nešlo vidět. Jo, no, jo. Jakože, a je na tom prostě... A to jako nedá se tomu nic vytknout. Budu se opakovat, ale je to underrated album. Jako, je, no, to nemají tolik pozornosti, co mývali, ale... To je dobře, protože jako oni tu pozornost mají na těch sociálních sítích. Nepřijde mi, že se nějak ta hudba něco, že by tak trendovalo někde na TikToku. Nevím. Neřekl by. No a právě o tom to je, že prostě lidi to poslouchají, nemluví se o tom až tak, jakože všude. Ale to je dobře, jako to je dobře udělané, že... Jsou skvěle, mají dobře našláplou, jako mají dobře našláplou tu kariéru a to vnímání těch lidí o nich, jakože prostě... Mají to prostě na tom správném směru, bych řekl. Nejsou přepálení a zároveň tak jsou... Tak jde vidět, protože to není na sílu. No, tak prostě. A přitom jsou produktivní, furt to jako sypou. Jo, jakože dává to smysl všechno. Jede to dobře, prostě jako funguje jako firma. A je myslím, že to mají prostě naplánovaný prostě třeba rok do no. Celý milion plus. Všechno tohle je... Oni už vidí, co tam vydají za 2 roky v zimě. Všechno se tam promítá. Můj top číslo 1 je City Park. A 5.8G. Takže se tady střetli už ve dvou alpech. Já mám jedno šokující. A je to hustý, že teďka zmíním tady poprvé vlastně jako 5.8G v albech. To máš jako taky jak před 2 rokama. Ne, ale ne, myslím jako, že když to dělali jako každý rok, tak jsem ani jednou nezmínil ten tape. Jo. Ale až letos ten City Park, protože tam jde vidět už jako ta kvalita, no, tam už se mi to líbí, jak je to dotáhli, no. Ano. Jak už tam jsou ty feety, jak je tam ISO Analytics, hlavně teda i... Fakt se mi to jako líbí, jak... A hlavně se mi líbí i ta jejich jednoduchost. Tady toho merče, vlastně i toho CDčka, to je vlastně úplně simple, že? To máte... Nic prostě složitýho. Prostě tak dobrý, jednoduchý, nic vidět prostě nepotřebuješ k tomu. Je to tak, funguje to, všechno to funguje jako merch a song, no. Prostě všechno to dělá peníze. Klipy. Tak, tohle, oni jsou money makers, ale jsou to umělci a proto jsou v našem výběru a proto jsou podle mě už náležitě součástí naší scény,
jako takové ten trošku, možná ten druhé úrovně. Ok, no určitě to, to... Tak bych to asi nazval. Ale jako nevím. To není nic jako vezlím, oni rostou. Určitě tak, tak jako maj to před sebou. Tak. Jsou teda jako, určitě jako starší, jako zatlesli později, ale tak to jako vůbec nevadí, že jo. To nevadí. Rap nemá hranice ve věku. Přesně. Tak. Můj další v tomto přísom, Alva teda, je album Finesa. To jsi překvapivý, když jsi tady nás překvapivý, ne? Když se tady zmiňoval. Já myslím, že jsi... ty dva tracky, ne? Já myslel, že jsi čekal třeba ten... Make sure to get again? No, Izuf mixtape. Třeba já to bych i zapomněl, že jeden again, no? No, na to bych i zapomněl. To jsem chtěl dát, no. To jsem přemýšlel taky, ale říkám, bude tam dvakrát Izo. Dal jsem toho Barakudu, protože si to zaslouží, jako to album je naprosto jedinečný. Na Barakudu prostě úplná brutalita, jakože dokazuje to jenom jako jak obrovský tady je, jakože Barakuda je neskutečný. Jakože fakt zaslouží si to víc pozornosti. Je to nemoc znovu, no, jako musím říct. No, jako za mě, jako tady ukázal něco jinýho, ukázal, vzal takový jakýsi trend světový, ale jako ukázalo tady v tom, jak se to tady má dělat, jako. Ukázalo to takhle, takhle se to tady má dělat, prostě. A jakože je to album skoro jediný svýho druhu. Pomalu. Jakože takhle jako tím, kdo on je. Takový to album. To asi jo, no. Jakože opravdu neskutečný. Jako já jsem ještě přemýšlel, že bych dal něco toho popsat, toho Porsche Boya. To jsem měl taky, to jsem měl taky s tím přemýšlení. To taky bylo, no, už jako na tím pomyslím v této místě. No. Jo. Ale já jsem říkal, ten popsat, tam prostě musím zmínit, protože to... Cokoliv lidem to dokázal. Jako to, třeba ten Bulhar, jako ani jedno, jako ani ten... Timberlake, to je prostě... Ale to nebá, ten mixtape jako, jo, ale jako i to tě, jako nevytrhlo mě to úplně, jakože jo, dobrý, ale prostě... Já řekl, to přestalo bavit. No, jako ten Madagaskar bude dobrý na Super Session, jako jo, to se těším, tak... Jako já na Bulhara budu vždycky chodit tady na koncert, je to prostě super, jako... Tož ty koncerty má kvalitní. Jo, baví mě to, jako furt Bulhar je skvělej, ale prostě... Na Bulharu... Potřebuje nějaký ten hype, prostě, a to teď nemá. Na Bulharu v koncert Dežek do spartianského kotla. No. To má takový vibe, to se prostě jdeš rozmrdat. Je to tak, máš pravdu. Tak jo, tohle jsou naše ceny. Já doufám, že se ti video líbilo. Zanech like, follow, všecko. My to vždycky chceme říct na začátku, nikdy to neuděláme, nevadí. Ale je to tady pro vás schovaný až. To je ten. Pro ty nevěrneš. Pro ty, co už mají ten odběr. My si to děláme těžší. My to nechceme tak jenom nechýt. Tak. Cíl je cesta. Přesně tak. A čau. Čau.